Tak tohle je náš dům a v něm je všechno, co mám ráda. Moje rodina, přátelé, zvířata a knížky. A taky kuchyně, ve které moc ráda vařím. Všechny naše rodinné recepty mají svůj příběh. Pojďte se k nám podívat. Vítejte u Haliny v kuchyni, kde život vaří příběhy. Vždycky jsem chtěla velkou rodinu, ale protože jsem byla jedináček, tak mi bylo jasný, že si tu rodinu musím obstarat sama. A tak jsem se moc snažila. Takže teď nás tady v našem domě bydlí skoro 7,5. To skoro říkám proto, že můj syn nekontrolovatelně odjíždí a zase přijíždí. A půl proto, že mému vnukovi jsou teprve 3. A já jsem hrozně ráda, že nebydlím sama. Ale zase někdy jsem hrozně ráda, že jsem sama. A to je zrovna teď. Protože všichni někam odjeli, vrátí se až večer a já nemusím hlídat a nemusím se s nikým dohadovat a nemusím uklízet a nemusím péct a nemusím vařit. Ahoj. Ahoj, Halinuš. Ahoj, to jsem já, jak jsem tady minule trošičku jsem usnul a chrápal, no, nahlas. Ano, přichrápal. Chci mluvit a přesně takový dáreček, takový něco voňavoučkýho. Kytku, máš kytku? Ano, kytka to úplně není, ale taky to roste. Ale to je krásný. Vyplenil jsem celý krkonoš kvůli tobě. To je krásný, to je krásnější než kytka. No víš, až se krkonoš zlobil. Prosím tě, teď se můžu odskočit tady. První dveře vlevo. Výborně, díky. Není to vpravo? Vlevo. Dobrý. Ty krásně voní. Ty voní fakt líp než kytky. No, nádhera. Moje matka by měla velkou radost, protože tam milovala všechno, co bylo zadarmo. Tak jaký chceš kafe? Silný, slabý, třeskutý? Dej mi tam trošičku mlíka, ale jenom takový bobánek, aby to bylo jako tady ten hříbek. Ale ty jsi jak ty modní návrháři, co chodí se vzorníkem barev. No, díky. Do toho. Člověče, v tom lese bylo asi 100 lidí, člověče. No. Jeden chlap přišel, jestli bych úplně nezval taxíka. Chápeš to? Ale my hrozně sbíráme houby. Jo, jako rodina, jo. Ne rodina, národ. Aha. Češi sbírají strašně houby. Jo. Protože jsou zadarmo, pochopitelně. Vlastně. A taky je máme rádi. A Rusové jich sbírají ještě víc. No. No. Ale zajímalo mě to s těma houbama, tak jsem to počítala na peníze, to mě máma naučila. Jo. A ten minulý rok prý Češi nazbírali v houbách víc jak 2 miliardy korun. Čeče, ty máš právě. No, můj otec vždycky experimentoval, když jsme sbírali ty houby. No. A pak, když jsme chodili domů, tam, jak jsme jezdili na letní byt, tak vždycky ty domorodci ty úplně se křižovali, říkali, vy se otrávíte. A můj otec vždycky jenom říkal, uvidíme. No. Takže já jsem se pak celý prázdniny děsila, že umřu. A kolikrát ti pumpovali žaludek v životě, řekni. No nepumpovali, ale to očekávání té otravy bylo strašný. Takže jsem se zapřisáhla, že já takhle už se mučit nebudu a děti taky ne. Sbírám jenom hřibovitý houby, víš, ty, co mají dole. Zase ty Takhle to. přines taky, jenom jsou mi kvalitní houby. Žádný rourky, no nevím. Nejlepší borůvkový koláče dělala vždycky moje máma a dělala je v peci, v Podkrkonoší. A v peci říkám, protože vždycky máma udělala kynutý těsto, na to dala borůvky, které jsme sbírali a pak je na plechu odnesla k pekaři Manikovi. A on je strčil do pece, kde pekl chleba. No a kam se hrabe, trouba plynová nebo elektrická, prostě trouby na pec nemají. Já mám pořád hrozně ráda kynutý těsta, ale jsem na ně netrpělivá. Takže já radši si udělám těsto, na který nemusím čekat. To těsto je v cukuletu, je hned a je hrozně jednoduchý. Vemu 250 gramů polohrubé mouky, já vím, že je to tenhle hrneček, šup tam s ním, potom 125 gramů cukru, takže to je půl hrnku, hop. Půl másla, 125 gramů a dáme ho tam. Pojď máslíčko. Samozřejmě, že by tam mohl být jiný tuk,
ale máslo dělá koláč právě lahůdkou. No, pak stačí 1 vejce a špetička soli. A všechno to máme pohromadě a můžeme stroj může makat. Tak, těsto už máme hotové. Tak ho odstraníme. No, je to krása. Já ho musím takhle brutálně rukou teď vyndat. Já hrozně ráda pracuju s těstem. Zvlášť, když je hotový. Tak, je to takový krásný máslový těstíčko, který musí odpočívat. Přikryju si ho folií a odpočívat tak aspoň na 40 minut. Ho dám do lednice, protože kdyby ho dala k Jakubovi, mohlo by to špatně dopadnout. Tak, a teď si dám troubu na 200. A máme to. Já hrozně ráda peču koláče. Teď se mi vybavila taková stará písnička, kde je: máma mi napekla koláče, aby mi nebylo do pláče, aby mi nebylo dobréče, až mi můj milej uteče. Myslela jsem si, že drobenku umí udělat každý, ale moje dcera mi řekla, že to neumí, tak jí to musím naučit. Takže na drobenku potřebuju cukr, asi takovouhle mističku, úplně stejné množství hrubé mouky. Já dávám hrubou. Někdo, kdo chce mít drobenku takovou jemnější, může dát polohrubou, ale hrubá je lepší. A potom změklé máslo. Asi zase tak půl másla budu přidávat, možná začnu. Takhle. Drobenka nejde dělat jinak než rukama a to se mi hrozně líbí. Já to tak ráda matlám a ideální konzistence drobenky jsou taky větší drobečky. Jak jednoduché. Máslo, cukr, mouka a drobky. Je to. Teď si musím umýt ruce. Vždycky všude misky, ve kterých si je oplachuju a vrhnu se na borůvky. Borůvky. Borůvky jsou šíleně zdraví. Prý jsou druhou nejzdravější potravinou hned za čistou vodou. No a prospívají úplně všemu. A nesmí se mít, když je dáváte do koláče, pozor, nemít. To by byl strašný efekt jako s houbama. Už byste nikdy z nich tu vodu nedostali. Nečistoty se můžou jenom vyfoukávat. Nebo odstraňovat lístečky. Tak. Za války prejletci dostávali hodně borůvek, aby dobře viděli na dálku, i ve tmě. Já jsem evidentně snědla borůvek v dětství moc málo, protože tuhle jsem byla na chalupě se svým synem a hrozně jsem se tam dojímala nad přírodou. Jeli jsme takhle ke hřbitůvku a já najednou synovi říkám: hele, podívej se, koníček. A syn mi říkal: to je prdel našeho souseda. A měl naprostou pravdu, protože to byl náš soused, měl na sobě takový ten hnědej overall a ryl něco v zemi. Teď si vymažu formu máslem. To je taky taková hezká patlací činnost. Pak to ani nemusíte už vysypat moukou, protože to těsto je mastné samo o sobě a krásně se vám odlepí. Tak, forma je vymazaná a dáme těstíčko. To je ta sochařská práce. To mám moc ráda. A líbí se mi, že to těsto nemusím vyválet, stačí, když ho do té formy namačkám. Tady bude opravdu hodně tenonký, ale to nevadí. Ono pak je jako taková sušenka. Výborný. Tak. No, to je hezká modelářská činnost. Tak a vysypu borůvky.
Nesnáším koláče, kde je málo těch borůvek. Protože tak, aby je člověk hledal lupou. Borůvky mají být ve velké vrstvě. Dobrá. Ve velké vrstvě, což tady docela je. No, máme to krásný. A dáme na ně žmolenku. Žmolenka je důležitá, protože ona ty borůvky tak jako upevní a oni se neuvaří. Oni se neroztečou. Ještě trošku je prosypu vanilkovým cukrem, protože babička naše má moc ráda, když je všechno hodně sladký. Tak. A koláček dáme do trouby. Je to. Troubu si musím dát na 180 stupňů, takhle. A koláček se mi bude péct asi půl hodiny. Borůvkový koláč prostě zvládnete. Vypracujte těsto a dejte ho na 20 minut do chladničky. Pak ho vmačkejte do máslem vymazané koláčové formy a hustě pokryjte borůvkami. Posypte vanilkovým cukrem a klasickou drobenkou z másla, mouky a cukru. V troubě rozehřáté na 180 stupňů pečte asi 35 minut, dokud prostě drobenka nezačne zlátnout. A už jsem tady s těma houbičkama. No, výborně. To je co? Hele, a krásný, ale ještě mi prosím tě nakráje česnek a rychle, jo? Už je česnek, jo. Ano. Smaženice. No, protože já ti udělám neobyčejnou smaženici. Doufám. Neobyčejnou smaženici mého neobyčejného otce. To bude ukrajinská smaženice, ale musíš rychle loupat, aby se mi to nepálilo. Dobře. A chceš to na hrubo nebo na polojemno? Na polojemno, přesně. Tak to bude perfektně. Já si tady mám na pánvičce trošku oleje a trochu másla. A teď si tam dám kmín. On se mi krásně rozvoní. Já už ho cítím. No, to nebude člověče. Se divím, Já bych že... se neříct, Počkej, a papriku dávám pálivou i sladkou. Což taky do české smaženice se většinou paprika nedává. Chceš všechny ty česneky? Rychle všechny. Hele, takový 4 stroužky mi udělej. 4 stroužky, to říkáš takhle čemu? Takhle, jo? Ano, přesně. Nasyp to sem. Připraven? Pojď. Šupst. Krásně. Dobrý. Česneček zamíchám. A nedala jsem sůl, protože kdyby dala sůl, tak houby, které teď přichází na řadu, by pustily vodu. Což se tak dělá. A dusily by se. Ale já ty houby chci trošičku opéct. Oni pak budou mít úplně jinou chuť. Víš? No tak to doufám. No nevoní ti to. Voní mi to fantasticky. No. Ukrajinská smaženice, to je Ukrajinská něco. smaženice. A co třeba nějaký alkohol, za víno tam dát nebo něco? Hele, prosím tě, v žádném případě, protože k houbám víno ani vůbec žádný alkohol nepatří. Se zeptám, To dokonce ty mykologové tvrdí, že každá houba je tak trochu jedovatá a že v kombinaci s alkoholem by člověk mohl umřít. Já jsem tak jednou plánovala jednu vraždu sokyně. Opravdu? Co No ti jo. provedla? No, přebrala mi ho. Koho? No, takovýho No, pána. blbečka. Dneska už si ráda, viď? No, to víš, že jo. A taky jsem ráda, že jsem ji nezabila, ona nakonec nebyla tak špatná. Ještě bych seděla. Vlastně. Hele, tak... Mám něco udělat ještě? Ne, teď nasávej chvilku vůni, pozoruj, jak to krásně smaží a podívej se, jak ty houby nepouští žádnou vodu. Jak se mi hejbají hezky na té pánvi. Ano. A opraží se. A teď přijde ten ukrajinský fígo. Tak schválně. Takže najednou já do těch hub začnu přilévat smetanu. Takže houby nepustily vodu, ale naopak pijí smetanu. To jsi řekla krásně. Houby pijí smetanu. No. A zajímavé je, že ty houby s tou smetanou vlastně jsou stravitelnější než houby bez smetany. Zní to neuvěřitelně, ale je to tak. Takže teď já nechám, aby ty houbičky nasákly smetanou. Dala jsem jí tam asi 1,5 deci. Já už mohla Vidíš ten to? člověče. A voní krásně, To jo. No, nechám tu smetanu úplně vsáknout. Si tam fláknem ty vajíčka. Vajíčka fláknem. To jsou taky výrazy do té kuchyně fláknout. No, ale vajíčka ti dovolím, abys mi je osolil. Výborně. Osolení, to mě Mohl vždycky bys je osolit a mohl bys je rozkvět.
Ježiš, jsem úplně zaskočená, ano. No. Tako? Tak, ještě trošku. Trošku? Hotovo? Ne, ještě trošku. Tak? Ježiš. Krásně to děláš, ještě trošku. Hele, a rozkvedlej mi je. Samozřejmě. Nemohla narazit na někoho zkušenějšího než já ve kvedlání. Vajec, koukej. Víš, jemná práce. Ano, vrchní kvedlač. Dělej. Teď už se to dusí, což vzhledem k tomu, že jsou tam pravý hříbky, tak jsou trošku pevnější, takže to potřebujou. Tak jedu, jo? Jo. Můžu? Jo, ano. Tak jedu, hele. Co? Hezky to vypadá. Svěžičku, takhle? Myslím, že jsi šikovnej. Děkuju. Tak, krásný. Už to bude? Nebude to, se to musí srazit všecko, ale pak to bude a bude to moc dobrý. Hlad jak blk. Celý prázdniny až do svých 15 let jsem chodila každý den do lesa na houby. Ale prosím, to tak. Ano, a vždycky jsme říkali s tím mým otcem, pojď hříbečku do pytlíčku, pojď hřibe do pytle. To je roztomilý. A hele, pojď. Hřibe. Vypadá dobře. To pusíky. No, Hanko teda. A peníkač. To jsem nečekal. Nemáš spálenou tlamičku? Ne. Zaprvé je to výborně nakrájený, ta houba. Jsem král já. A hlavně to fakt jako skvěle udělané. Tak, servírujem? Alebo ještě? Ano, ukrajinský houby. Ukrajinská smaženice se smetanou. Pojď. No, to vypadá teda jak z nějakého francouzského filmu, člověče. A je to lepší, ale. No tak to doufám. Míň psychologie, víc akce. Ale člověče. Tohle je smaženice značka Speciál. V hlubší pánvi na oleji a másle lehce orestujte plátky česneku. Přidejte koření a nakrájené houby a opečte je. Potom přidejte smetanu a ovoňte muškátem. Nakonec rozkvedlejte vejce, osolte je a nalijte na houby. Podávejte s tmavým chlebem a je to ňam. Teď udělám houby po huculsku. Huculové nejsou koně, Lebrženo jsou to koně, ale my Češi si myslíme, že jsou to jenom koně, ale Huculové jsou lidi, kteří žijí na podkarpatské Ukrajině. Můj otec byl Hucul, je to takové etnikum. A tihleti Huculové, když nazbírají houby, tak je většinou nakrájí takhle podélně na plátky. A potom je dají na pečící papír. Většinou neděláme ten druh hub a je to hrozně dobrý a hrozně jednoduchý. Ideální je použít bílý hřiby. Já mám tady hřiby kováře a ty modraj a pak černá a tmavnou, ale nevadí, chuťově je to vynikající. Takhle houby pokladu a zakapeme olejem, aby měly lepší chuť. Tak, trošku pokmínujeme, opepříme a nesolíme. Protože zase, kdybych ty houby osolila, tak oni by pustili vodu a dusili by se. A já chci, aby se pěkně opekly na tom papíru do hněda, skoro až do černa. Tak, dávám do troufy na 200 stupňů, asi tak na 10-12 minut. Já jsem tam dala hřiba kováře a ten je úplně modrej. A vím takový fígl, jak se pozná houba, jestli je jedovatá nebo ne. To je taky takový ukrajinský fígl. Když si tam připravujou houby, huculové, tak vždycky dají těm houbám vařit nebo dusit nebo péct cibulku. Bílou cibuli, voloupanou. A když ta cibule zůstane bílá, tak je všechno v pořádku. Ale když zmodrá nebo nedej buž černá, tak je tam něco jedovatýho. Tak houbičky už tam mám 12 minut a důležité je, aby se pekly a nedusily, což se stalo. Jsou krásně upečený, tak je dáme sem. Tak, právě ty kováři, ty ščernaly. Zavřu troubu. Tak, a to není všechno. Teď nastává další kouzlo. Já si houby takhle přendám do misky. Kdybyste to cítili, jak to voní, to je taková krásná hřibová vůně.
Dávám to tak krásný. Tak a teď ty houby. To je nádherný. Teď je zalij smetanou. Té smetany nedá moc. Asi tak necelé deci. Takhle. A v tuhle chvíli osolím. Tak. A zase dám do trouby. Teplotu si zvýším na 220 a počkám zase tak 5-10 minut, než se ta šlehačka, ta smetana zredukuje. Ona udělá takovou krustičku a pak to bude vynikající příloha k masu a k bramborákům. Otec k tomu jedl vždycky topinky hodně namazaný česnekem. Delikatesa. Hříbky nakrájíte na plátky a rozložte na plech, vyložený pečícím papírem a zakápněte olejem. Posypte kmínem, rychle opečte v horké troubě na 200 stupňů. Když houby zhnědnou, tak je sesypte z plechu do zapékací mísy a zalijte osolenou smetanou. Troubu zeselte na maximum a houby do ní vraťte. A když smetana zhoustne a zhnědne, tak máte hotovo. Tenhle koláč můžeš jíst i za tepla, víš? Právě jak není kynutej, tak ti nic neudělá teple. Je hrozně dobrý, ale musíš ho jíst vidličkou, protože je hrozně křehký. Je to takový klasický dezert. Jasně, výborný. No. Řeknu. Dobrý? Neobyčejná smaženice, neobyčejný koláč. No, je dobrý. A říkala jsi, že i tvůj otec byl neobyčejný. V čem? Samozřejmě, že byl neobyčejný. No, on měl takový argumenty absurdní. Ty by si s ním rozuměl. On třeba, ti dám příklad, říkal, jednou šel nakupovat, víš, a my jsme měli jezevčíka. Aha. Takovýho černého jezevčíka se zrzavým příškem a můj otec šel nakupovat a vzal ho jako, že spolu, vzal ho jako vyvenčit. No a vrátil se s pudlem. Ale? No, tak jsme doma šíli, říkali jsme, tati, to přece není vůbec náš pes, to je úplně jiný pes. A otec se tak na nás přezíravě podíval a řekl, no, ale taky tam byl uvázaný. To je mistr. Slyšíš ten argument, jo, sílu toho argumentu, no. Tak je koláč. Výborný, ne. A Jinička, koláček. Možná bych se něco napil. Máš tady to pivo, jak jsi slibovala? No, ale tvůj otec je taky neobyčejný, ne? No právě, to máš pravdu. A na to se napijeme. Hele, pivo není, budeš mít stylově lesní směs. Aha. Ještě? Ještě. Tak jo, ukáž. A dala jsem ti tam meduňku pro uklidnění, počkej, to za mě. Meduňku, jo. Meduňka pro uklidnění. Jako bych nebyl klidnej, nebo co? No nicméně, nevypadá to špatně. Původně jsem teda s tebou chtěl dneska zkoušet texty. To naší milostné role, víš, v našem seriálu, ale jsem tak vlastně spokojen s dnešním dnem, že ti chci poděkovat a ještě by se možná na chviličku natáhl tady. To nevadilo. Ježiš, ale to bylo hrozně dobrý. No, jsem se úplně u smaženicí naprahl. Jo, nešaj mi na ten koláč, jo. No já jedno. Já jsem měla takhle ležet, já jsem takhle měla odpočívat, tak jsem si to naplánovala. Já jsem měla spát. Stella Zázvorková prý, když nemohla v noci spát, tak klidně vstala a šla si upéct kachnu. No já nejsem Stella, taky není noc, takže já si udělám zmrzlinu. Já si udělám tu nejjednodušší zmrzlinu na světě. Stačí k ní zmrzlý borůvky. No, úplně zvoněj. Mě upadla jedna, tak se pod ní zabiju asi. Potom šlehačka musí mít víc jak 30%. A cukru dle libosti. Tohle jsou takový 2 polívkový lžíce práškového cukru, aby to tak hezky pěkně skřípalo trošičku. Jako sníh, to já mám hrozně ráda. A zmrzlina je na světě, teda ještě ne, ale... Tak, je to.
A zmrzlinka je hotová. To je krásná. Hned se na ní vrhnu. Tak já proč už moře hodin. No haligali, co to má znamenat tohle? No, to je zmrzlina, no, to je moje jediná radost. No to si děláš na srandu, ne? No. Co jsem ještě... Jo. Jediná radost, jo. Ty tam máš ještě 2. Beru si ji, jo, sebou máme mistrák, bude se hodit. Čau. Čau. Bylo to tu prima. No. Co k tomu dodat, no. Jeste a pijte, co hrdlo ráčí, protože život je krátkej. No, tak o co kráčí. A jdeme do finále, teď to bude fofr, protože krevetky jsou hned. Vytvořím takovou úžasnou kombinaci cukru a másla. Tak, adie dorte.